Běžecký závod večerním městem na 10 a 5 kilometrů si nenechali ujít běžci ze širokého okolí. Já jsem běhala 5 kilometrů normálně ve dne v rámci Run Tour, ale v noci běžím teď poprvé. A láká mě to, protože jsem zvědavá, jestli uvidím vůbec na cestu. Už noční běh běžím poprvé. Běžela jsem dvakrát Run Tour, to je normálně ve dne. Trénuju tak dvakrát týdně, jsem se snažila běhat něco. No a těším se na to, myslím si, že to bude něco úplně jiného v týdně, že to bude jaký vzrušující. Trošku jaký strašidelný. Doufám, že někde nezakopnu. Nejdůležitější je, aby každý závodník měl čelovou svítilnu, takzvanou čelovku, a aby byl připuštěn na ten start, pak dobrou náladu, kecky a funkční tričko. Startovalo se na Velkém náměstí a trasa závodu vedla centrem Hradce Králové, podél Labe a dále v jeho blízkém okolí. Trať tohoto závodu je tady z Velkého náměstí, vede okolo Labe na Plácky, do Věkoš a zpátky k nemocnici. A důležitá informace je, že se běží do cíle přes Bono Publico, kde ty závodníci opravdu se vydají z plných sil. Součástí akce byl i charitativní běh Avona na pomoc v boji proti rakovině prsu. Běžecká akce Night Run se v Hradci Králové uskutečnila podruhé a vzhledem k velkému počtu běžců patří mezi jednu z nejvíce oblíbených běžeckých záležitostí.